Okay, zdar z lidi, tady Proxen a já vás vítám u svého dalšího videa ze hry PUBG Mobile. Dneska tady máme video z nového Erangelu 2.0. Dlouho jsem neměl moc teďka čas hrát ani natáčet, že se vám z toho chci omluvit, že vycházím nějaký sestřih. Takže pojďme si hodit na nový Erangel, podívat se na to, jak to vypadá. Dáme se jenom solo proti skvadu. Skočíme si tady jenom novo, koukneme se na to, jak tady vypadají ty kontejnery, protože docela často jsem sem skákal před updatem, tak jsem zvědavý, jak to tady vypadá. Jinak celkem mi ta mapa přijde strašně zelená, taková víc propracovaná. Máme trio. A i ta minimapka je taková hezčí, přijde. Jinak, pokud se tohle video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr. A nějaký komentář taky určitě potěší. Tady máme borce, taková. Takže já půjdu do toho hangáru tady. Batoh. Tady máme red dot. Nice, DPčko tu máme. Jak omlouvám se, že po toho budu trošku kašlat, ale jsem celkem takový nemocný. Jinak rád bych tě taky pozval na náš autumn tournament, který se bude konat od 21.9. Bude to trvat celkem 3 týdny, vždycky každé pondělí od 8 hodin, 3 hry. Kámo, proč vždycky, když už chci někoho zabít, tak mi uskočí. Budeme hrát vlastně na Erangelu, potom jednu hru na Sanhoku a skončíme to víkendy. Fuck off už. Vždycky jim zůstane jenom troška, nebo... Prostě jsem levej, dlouho jsem to nehrál. Jinak výherce celého toho turnaje získá Royal Pass za 1800 UCček, týpek, který skončí na druhém místě, Royal Pass za těch 600 UCček, ten, kdo skončí na třetím místě, získá 6000 popularity a samostatně ohodnocené killy budou ohodnocené taky nějakou popularitou, zatím nevíme jakou, ale určitě nějakou taky dostanete. A na turnaje se dostanete úplně jednoduše, stačí kliknout na Discord pod tímto videem. A už jenom tím, že se na ten Discord připojíte, se zaregistrujete vlastně na ten turnaj. Potom tam bude hozené vždycky informace o tom. Bude tam 10 minut před začátkem, takže 19.50 by tam mělo být ID a heslo k růmce. Tohle jste můj první misi, jste by to nic, jste vůbec neviděli, jen tak OK. To vás to zůstane navždy skryté. Aby se neřeklo, že jsem až tak levej. Vyleze tam. OK, týpek to obíhá. Nám utek, nevidí. Potřebuji nějaký ještě sedmičkový náboje. Tož, kámo, nechápu, co se děje. Asi ta dlouhá pauza. Jen tak by the way, už na tom snáde přidělat Ice Scope, takže super věc. Tady. Ještě ho dodělat, pokud zase neskočí důle. Ne, tentokrát se pro změnu schová za play, no. Dobrý, nevadí. Klasika, jsem pomalej strašně. Kde nic, prostě, kde nic. Plavec. Easy, další kill. OK. Teď se lekl, jak jsem přebíjel. To je příjemný pocit. Se stříbil. Zase schoval. Jdu se schovat radši. Protože mapa je znáte určitě.
když bych dostal kulku do hlavy. Taky dnes konečně nějaký sedmičkový náboj na přebití v DPčku. OK. Tady prostě tři kejsky jen tak na jednom místě. Proč ne? Barvička, kapka. No, nechám si to zatím. Nechce se mi snipit. Vůbec to není proto, že to neumím, ale... Neumím. už tady nikoho jako to nevidím. Ještě kouknu tady po nějakých nábojích. Nice M4. Vyhazovat odpad. Ale tady máme návštěvu. Jo, to je můj aim, to je něco hroznýho. To fakt, co bylo za jump, i když byl noknutej. Tak to se těžce nepochopil teď. Nevidí. Ještě tady nějaký týpek bude, určitě. Jo. Yeah. Teď jsem ho přeskočil. Nice. Kdyby zase nebyl chuj a prostě dorážel, tak mám už teďka asi 8 nebo 9 kg, nevadí. Asi se přesuneme trošku jinam, protože tady už to je asi vybraný všechno. Jinak budu moc rád, když mi do komentáře napíšete, co znamenají tady tyhle ty blbosti nový. Moc jsem to nestudoval. Ale pokud chápu, tak to má něco společného s těma generátorama nebo něčím takovým, co bylo před chvilkou tam. Ten pocit, když prostě nemůžeš přeskočit ani dvou zeď. Auto, OK. Snad to není plná skoda. Jo, tady jdu. A můj aim je ještě horší. Ale dostal nahitováno, je to dobrý. Jsme v red zóně. To se mi moc nelíbí. Myslím, že s mým štěstím je zase něco spadlo přímo. Jaj. Škoda, chtěl jsem se lehnout. Super věc třeba do textury. Wow, a ty animace těch bomb teďka. Docela pěkný. To se mi hodně líbí. Nice, jeden napnutý, ještě ten druhý. Fuck off. Zkusím se dostat do patru, než snad se trefím. Yep, nice. Ještě trefit ty vybrý dveře.
Tak to jsem nečekal, že sem dohodí granát teda. Ještě jeden stopro přiletí. Proč ne? Hodím jim ho tam taky. Teda, s mýma schopnost to tam ani nehodím. No. Já jsem pretard prostě, já to hodím do střechy. Oh my god. Nevadí. Ale nice, to je zrovna tady. Pěkně se mi tam ukázal. Ještě to druhýho. Zkusím tam hodit granát do toho okna. Au, aha. Typek to tam zaběh, tak já ho zkusím taky obklíčit. Vzít to taky z druhé strany. S tím nepočítá. Samozřejmě, že tam je, že? Tady. Ale asi neměl moc HPček. Docela rychle jsem ho sundal. Sakra. Ten druhý je kde? Bude někde ještě u toho hauzu tam vzadu. Tady spunky hodil. No, tam asi šel zvednout. Bugina. Můj aim nebudeme řešit. Ale co by mě zajímalo, kde jsou ti dva ještě. Tože zrovna jako moc mě nebaví se tady s nima. A tu je jeden. What the fuck? What? Však by dával jeden hit nebo kolik? Tak tohle co je? Tak to jsem si skoukl Dead Reply. Protože tohle... Já jsem měl ping dobrý, ty vole. Buď měl týpek ping jak cip, anebo prostě nějaký hack, ale... Tohle spíš... Nevím. Můžete mi napsat do komentáře, co si o tom myslíte. No. No. Tak tohle to teda kapso tady chápu. No nic, tak tohle to bude asi pro tohle video všecko. Já vám děkuji, že jste ho dokoukali. Mělo to docela zajímavý konec, no. Hodím mu report začít. Protože tohle se mi přímě jakože poprvé. Nic, tak tohle to bude pro tohle video opravdu všechno. Já vám děkuji, že jste dokoukali až sem. Dolů do popisku vám dávám odkaz na ten náš Discord, na který se připojíte, pokud budete chtít hrát s námi. A čau u dalšího videa.